Milí studenti, je na bíle dní, že v době karanténní bychom se měli pozbudit hřejivými slovy. A tak snad tedy vzpomínka na významného českého básníka může být takovým druhem upokojení našich duší. V úterý 31. března letošního roku tomu budou 4 desetiletí, jež uplynula od úmrtí básníka Vladimíra Holana. Hodnota díla, které po sobě zanechal, sahá výrazně za hranice domoviny, a to především svou mnohovrstevnatostí a syntetičností, jež měrou nevídanou scelují jeho tvorbu v pozoruhodně provázaný celek, v němž zahlédáme toho, jenž inspiruje svojí vůlí k poezii, k trvání si na poslání či údělu ohledávače jistot a nejistot našeho žití zde. Přiznám se vám, že se mi u této příležitosti nechce operovat s pojmy jako existenciálno, metafyzika či bytí. Holan je básníkem poučeným, nesmírně vzdělaným, s erudicí však nezachází povýšenecky. V jeho textech se to sice hemží odkazy na antický a křesťanský svět, filozofické pojmosloví, nicméně ty mu jsou pouze všeplatnými symboly, paralelami nezbytnými k poměřování a vyměřování jeho současníků, současných poměrů. Možná, že se do jeho básní oprávněně obáváme vstoupit, dorozumět se s nimi a v nich proto, že Holanovo dílo zcela neprávem, protože pouze při povrchním náhledu je onálepkováno coby temné, zaumné, zašifrované, plné smutku a bolesti nad tragikou lidského osudu. Proč tedy Holana číst? Jsou v něm básně nabité emocemi, prudkostí, vroucností a záští zároveň. Jiné zase působí chladně, analyticky, vyzývají vás být ve střehu, analyzovat, spojovat si jedno s druhým, aby posléze to třetí vás vytrhlo z kloubů. Holan excituje, provokuje tím, jak v jedné básni propojí božskou postavu s děvkou v nevěstinci, aby v pointě dal zaznít titěrnému hlásku dětství. Sleduje nitku, jež se line dějinami člověčenství, jeho útrapami a vzlety k výšinám, v nichž ale vždy, jako při pohledu do zrcadla, vidí pouhou a zranitelnou bytost, toužící po lásce, pohlazení, toužící se tu v osudem vyměřeném čase nějak otisknout, být slyšena, být tu pro druhé. Vnější okolnosti básníkova života jsou všeobecně známé. Nebyly mu nakloněny a ani on jim právě dvakrát nevycházel vstříc. V mladém věku byl penzionován, občanské povolání vykonával pouze krátce a uzavřel se před světem do svého pověstného Tuskula. Pověsti o věži ze slonoviny nahlodával během válečných let a krátce po válce, kdy v básních hájil všechny trpící, velebil zachránce a brojil proti uzurpátorům, aby se nakrátko nechal svést koketérii komunismu. V jeho smýšlení to však byla spíše levicově míněná solidarita. Režimu po roce 48 a opět po roce 68 samozřejmě svým básnickým ustrojením, odmítáním všeho krátkozrakého a laciného, nemohl konvenovat. V prvém případě trvalo 15 let, než mu začaly být opět básně vydávány. V druhém případě, kdy už jej ostatně potřeba psát, začínala opouštět sama a kdy mu navíc zemřela mentálně postižená dcera, mu normalizační kulturtrégři vydávali pouze pofidérně spíchnuté výbory z díla. Holan překládal, a to hojně, aby se uživil. Od úplného materiálního zmaru jej uchraňovali dobré duše nejen z branže, ale především všichni obdivovatelé, věrní čtenáři, začínající básníci, kteří k němu chodili pro cenné rady a vážili si jeho díla. Už v 60. letech byl konec konců považován za ikonu všemu navzdory. Byli to obdivovatelé, čtenáři a básníci, kteří toužili také i nahlédnout do útrob básníkovy duše. Holan se ale nedal snadno. Byl to podivín, uzavřený, nikoli však zlý. Neměl často slitování ani sám se sebou. Vděčíme především Vladimíru Justlovi, editorovi obou vydání sebraných spisů Vladimíra Holana. Ta druhá série vycházela v Pasece na počátku tohoto milénia, který byl také Holanovým blízkým přítelem a doslova dohlédl na to, aby prchlivý a popudlivý básník nevhodil, ocitnul se právě v jedné z četných chvil, kdy chtěl se vším praštit a vrhnout se do rozbouřené Vltavy, mnohé texty do kamen. Byl to Justl, kdo v dobách těžkých prosazoval vydávání sebraných spisů a kvalitních, tematicky zaměřených výborů,
z básníkova díla. Těmi nejzásadnějšími příspěvky k holanovskému bádání jsou z posledních let vedle Justlových Holanian také holanovské nápovědy z pera Jiřího Opelíka, výpravně bohatá monografie Vladimír Holan Básník, jejímž autorem je Vladimír Křivánek. V nakladatelství Akropolis pak vyšla monografie profesora Xaviera Galmiše pod názvem Vladimír Holan, bibliotékář Boha, která nahlíží na Holanovu tvorbu prizmatem žánrů. Zcela nejnovějším počinem je pak výbor z Holanovy korespondence nazvaný Umlkám do čekání, sestavený Martinem Dvořákem. Mohlo by se pokračovat dále, leč než nahlídneme do trojice ukázek z básníkova díla, pověsme si závěrem jen to, že bychom se neměli nechat od četby Holana odradit. I když, jak Vladimír Holan píše v Noci s Hamletem, poezie je něco pro někoho, nic pro všechny. Naleznete v ní konec konců vše, ale vášeň tu především. No a nyní bez sebemenšího nároku na úplnost a s omluvou za případné nedostatky při recitaci vybírám tři ukázky z Holanova díla, když jsem se pokusil také skromně doprovodit stručným komentářem. Náměsíčný. Bleda účastí na květu jedovatém lůna pluje. Můj bože, to je chvíle ta, kdy za nějakým jménem jdu, které se nejmenuje. Hluboký a něžný tón, který je vyšší než obličej rukou zastíněný. Můj bože, to je chvíle ta, kdy zpívá za zpěvem tón neslyšený. Spí krásná přadlena a nahým divem se v tělo strojí. Můj bože, to je chvíle ta, kdy chvění chvěje se a skrze prsty okamžik lůny je trojí. Jen slyš, o bože, kterak přestrašencem odvahou všeho. Křik pávů, skřípo dveří, to je chvíle ta žízeň srdce cudně úkladného. Básně sbírky Vanutí, z níž byla tato ukázka, a sbírky, která byla vydána v roku 1932, již v plné míře vytyčují opěrné body prostoru Holanových textů. Být přestrašen odvahou všeho. Tímto a dalšími paradoxy se subjekt vybičovává k jakési cudné, leč přeci odvážlivé existenci. Všimněme si také práce s rytmem, přesahem, důmyslnou kompozicí, které ale jsou vždy nepatrně, nicméně s velkými důsledky pro semantiku, drobně narušovány. Na postupu. Básníka nemůže omluvit nic, ani jeho smrt. A přece z jeho nebezpečného bytí zůstává vždycky ještě jaksi navíc několik jeho znamení. A v nich věruné dokonalost, i kdyby jí byl ráj, nýbrž pravdivost, i kdyby jí mělo být peklo. Bilanční a závěrečná báseň ze sbírky Na postupu, která byla psána v letech 43 a 48, být však mohla až v 60. letech, je básní vyznavačskou, jaksi obrazně docela prostou. Jedná se o v zásadě srozumitelný ortel nad údělem básníka. Zde nás jistě zaujme jakoby nerytmizovaný volný verš, jen zdánlivě však budující pouhopouhé moudro. Slůvka jakoby a zdánlivě jsem nepoužil náhodou. Členění na verši je stimulem pro frázování a pobídkou pro zkoumání vnitřního rytmu básně, o což ostatně sám Holan v souvislosti se svými volnými verši usiloval. Já toužíval mít vinohrad a sedm soudků na líhách. Spokojil bych se ovšem rád, kdybych měl s kačenkou a ženou alespoň na podstatný sách zahradu, ale nepěstěnou. Takovou bych já věru rád překopal zas na vinohrad. Potom bych pozval všechny děti, abych jim mohl připíjeti. Pro kohokoliv, kdo alespoň částečně zná Holanovy básně, je na první pohled zřejmé, že tu nemáme co dočinění s vrcholnými kótami jeho díla. Ačkoliv děti a tematika dětství jsou v Holanově poezii nenahraditelným symbolem rajského času ještě nevinnosti, Vladimír Holan píše jen jedinou knihu pro děti. Je to hořkosladké čtení, známe-li těžké zkoušky, jimž byl podrobován. Spíše však než intencionálně laděné čtení pro děti jsou tyto verše Bajaji, sbírky, která vyšla v roce 1962,
vyrovnáváním se s nemožností být vydáván, stíhou, jež na něj dopadala v situaci, kdy byl umlčen a opomíjen. V tu chvíli mu byly vším jeho drobné hříchy, víno a cigarety, a také přítomnost ženy Věry a dcery Kačenky. Člověk se až směje pod vousy této rozverné pijácké a zároveň rodině milostné básni. Čekali bychom adoraci dětského vnímání s obvyklou stafáží motivů ze světa nejmenších. A vidíme tu na vlastním vinohradu popíjejícího básníka. Nuže, děti, živi ho! Závěrem si nemohu odpustit, jakožto takový bonus, známou, taktéž vyznavačskou a zároveň rouhačskou báseň Zbyňka Hejdy ze souboru Vals Melancholik. Sbírka vyšla u nás v roce 1995. Uhádnete, kdo je o ním veselým blábolilem na nebesích? Mácha je v pekle, i Gellner je v pekle. V pekle jsou mnozí mý bozy. Poslední Holan, ten tam sám démony ještě děsí. Kdežto kníže moderní české poezie a přilehlého okolí vesele blábolí na nebesích.